Každý rok nám přináší nové věci, na které se můžeme těšit, ale které musíme i přetrpět. A ne jinak, je tomu i letos. Zdravím, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! Tématem dnešního videa jsou 3 věci, které nás v Praze letos čekají a se kterými se brzy každý Pražan setká. Pojďme na to! Praha bude mít z brusu nové zastávky MHD, které po nahrazení těch současných zastávek budou sloužit dalších několik desítek let. První nová zastávka je již na Velké Ohradě a postupně bude během tohoto a příštího roku nahrazeno všech 690 zastávek MHD v Praze. Nové zastávky navrhlo známé studio Olgoj Chorchoj a kromě promyšleného designu se můžeme těšit na několik nových prvků. První z nich, který musím zmínit, je konečně panel s odjezdovými časy. Za zmínku pak určitě stojí i to, že většina zastávek bude mít elektrickou zásuvku, ve které si budete moci nabít třeba mobil. A dobrá zpráva je, že zastávka bude mít méně reklamních ploch, než tomu bylo doteď. Reklama byla hlavním důvodem výměny zastávek. Ty dosavadní totiž instalovala reklamní agentura ŽSDeko a na oplátku měla příjmy z reklam na těchto zastávkách. To se ale mění a současné zastávky tak budou konečně patřit městu a i příjmy z reklamy tak budou příjmy města. Vedení Prahy chce ale zároveň co nejméně reklamního smogu, tedy reklama na zastávkách by měla být v menší míře. Líbí se vám nové zastávky? Napište mi to do komentářů. Za mě palec nahoru, jsou hezké a už se těším, až budou po celé Praze. Poslední 2 roky byl život v Praze jiný. Lidé se méně potkávali, ať už z důvodu, že trávili více času na venkově, nebo měli méně příležitostí se potkávat na různých akcích, festivalech nebo kultuře. Podle všeho bychom se letos měli pomalu dostávat zase zpět do normálního života a na to se fakt těším. Bohužel s návratem do normálu bude souviset i návrat turismu v jeho původním obřím měřítku. Docela jsem si zvykl na procházky prázdnými ulicemi centra a věřím, že v tom nejsem sám. Vypadá to ale, že se toho budeme muset zase vzdát. Zatímco minulý rok Prahu navštívilo kolem 2,4 miliony turistů, letos se očekává minimálně 4 miliony. A v dalších letech se turismus pravděpodobně dostane na stejnou úroveň jako v roce 2019, kdy do Prahy přijelo více jak 8 milionů turistů. Na tuto odvrácenou stranu mince návratu do normálu se opravdu netěším, zvlášť pokud by se Praha měla stát zase oblíbenou alkoturistickou destinací. A pokud se vám něco nelíbí na vedení Prahy nebo vaší městské části, tak v říjnu máte možnost to změnit. Čekají nás totiž komunální volby. Hlavními tématy bude určitě dostupnost bydlení, která je v Praze v porovnání s dalšími světovými metropolemi nejhorší, ale také doprava. A tak budou politici přicházet s nejrůznějšími ambiciozními plány, jak nám zlepšit život. Jako byl teď přednedávnem nápad s okružní linkou metra O. I když jsem zvědavý na další přelomové nápady, tak popravdě úplně by mě stačilo, kdyby se dotáhlo těch pár věcí, o kterých víme, že je potřeba dokončit. Ať už je to dostavění městského okruhu, dokončení pražského okruhu nebo dostatečná bytová výstavba. Tím je dnešní video, co nás čeká v roce 2022 v Praze u konce. A pokud máte další tipy na to, co nás letos v Praze čeká, napište mi je do komentářů. Ocení je další sledující tohoto videa. Každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. A pokud se vám líbilo toto video, zkuste některé další, například o nové lince metra D, kudy povede a kdy vlastně bude. Mrkněte se, odkaz najdete pod videem. Děkujeme a příští čtvrtek na viděnou.